Místní knihovna Tvrdonice je velmi akční, co se týká programu pro děti z mateřské i základní školy. Tentokrát pro žáky třetích tříd připravila speciální hodinu čtení, a to čtení a aktivity s kanisterapeutickými pejsky. My spolupracujeme hodně se základní školou. Děti k nám chodí pravidelně do knihovny. Hodně spolupracujeme hlavně s prvním stupněm. No a tak občas se snažíme nabídnout něco jiného těm dětem. Ano, chystáme tady pro ně programy do té knihovny, ale většinou je to na nás, na knihovnicích, abychom ty děti nějakým způsobem dovedli, kam chceme, že zabavili je. No a tak občas se snažíme najít něco, jak bychom jim to ozvláštnili, aby to bylo i pro ty děti zajímavější, aby to pro ně bylo jiné, když tady tráví ten čas v té knihovně. A tak náhodně slovo dalo slovo a vznikla nová spolupráce s kanisterapeutkou Ladou Kománkovou a dopolední program pro žáky třetích tříd. Jací pejsci za dětmi přišli? Dneska jsem vzala tři fenky ze svojí smečky, zlatou retrievřici Salzinku a Cavalier King Charles španělky Kokinku a Bublinku a pracujeme pod kanisterapeutickým sdružením Jižní Moravy. Kanisterapie je podpůrnou metodou léčení různých druhů onemocnění těla i duše pro různé kategorie klientů přes děti, seniory, nemocné lidi či osoby se zdravotními postiženími. Mimo to je využívaná také ve školství jako podpůrná metoda základních dovedností dětí předškolního a školního věku. Čtení z pejsky je jednou z možností, kde se dá kanisterapie využít. Kanisterapie není pouze o mazlení, ale dají se dělat různé aktivity, pomocí kterých rozvíjíme různé dovednosti dětí. Takže může to být jemná motorika, hrubá motorika a jednou z těch činností může být i čtení, třeba nebo počítání pro děti ze základní školy. Takže u toho čtení z pejsky jde vlastně o to, že děti se učí číst nebo přečtou nějakou část pohádky a za odměnu, že to dobře přečtou, tak si můžou vykonat nějakou aktivitu s pejskem. Takže u té kanisterapie ten pejsek slouží vlastně jako motivátor. Není přímo ten, který by učil číst jako ty děti, ale vlastně je ta podpůrná metoda, je to vlastně podpůrná metoda toho čtení nebo počítání, nebo třeba i práce s těmi prstíky anebo prostě s tou jemnou hrubou motorikou. Dneska byla vlastně ta hodinka taková hodně zaměřená i na to seznámení s tím pejskem, protože děti vlastně pejsky ještě neznají, tak aby získali důvěru, to je docela dost základ. Nemůžeme se hned vrhnout na nějakou činnost bez toho, aniž by děti pejsky neznali. Mě by ještě zajímalo, co vás vůbec přivedlo na ten nápad připravit pro děti takové čtení z pejsky, protože určitě to dá taky práce, starosti, jednak vycvičit pejsky, připravit celý program. Nebyl to úplně můj nápad, čtení pejsky je docela běžné, vlastně teď v České republice čím dál víc rozšířenější vlastně na základních školách, ale já mám tu myšlenku teda od mojí kamarádky Martiny Čejkové, která vlastně tady ty hodiny čtení s pejskem dělala už v Kobylí. Jak se taková speciální hodinka líbila dětem a také vedoucí knihovny paní Zdeně Šlichtové? Milá Julinko, Salzinka by se tě chtěla zeptat, jak se ti to dneska líbilo? Hodně. Která věc se ti z toho nejvíce líbila? Vodit Salzinku. Jak jsme četli pohádku a skládali jsme řetěz. A bylo lepší čtení, anebo to, co jste dělali s pejskama? To, co jsme dělali s pejskama. Chodíte tady do knihovny často? Chodíme sem často. Minule jsme měli soutěž, dělali jsme záložky a ten, kdo má nejvíc čárek, vyhrál. Je to dobře, že pro nás knihovna připravila pejsky. Já jsem byla nadšená, viděla jsem, že děti byly nadšené, tím pádem se to líbilo i nám. Pejsci je ohromně motivovali k plnění všech úkolů. Už k tomu samotnému čtení bylo vidět, jak ty děti se na to prostě těší a připravují, aby se tím pejskům předvedli. Takže já si myslím, že je to hodně dobrý nápad, hodně pěkný nápad a určitě někdy v budoucnu si to zopakujeme. Místní knihovna Tvrdonice připravuje dětem spoustu zajímavých možností, jak se seznámit s knihami. Co dalšího chystá? V letošním školním roce zase chystáme návštěvu studia Bez kliky. Ty mají taky třeba moc krásné programy. Máme tady novou interaktivní tabuli, takže chystáme různé, snažíme se zapojit i tady tu moderní techniku do té práce s těma dětmi. Děti to baví, takže snažíme se jít trošku s dobou, modernizovat se, pozvat sem tam někoho, nějakou návštěvu. Měli jsme tady na výročí knihovny třeba divadlo, paní spisovatelka Harasimová, takže párkrát za rok se snažíme i pozvat někoho jiného a nejenom, aby ty děti pořád tady byly s námi.